skoro 1 hodina v noci a my jsme teď dorazili. Ani jsem vám nestihla ještě nic říct, ale celý den doslova jsme byli na cestách a potkali nás snad ty nejhorší trampoty, co se mohly stát. Takže jenom takhle ukážu, jaký máme hezký pokoj. Nejvíc nadšený jsme z postele, protože je velká, my nesnášíme malý postele, my se jinak nevyspíme. Je to tu krásný, velký, hodně pohoda. Jo, otevřu to. A tady máme bazén, světýlko. A naše ubytováníčko a balkóny. A jdu to zavřít, protože je tady klimatizace a venku je úplně bedro. Ale jak říkám, cestovali jsme fakt celý den a je asi 1 hodina v noci, takže jsme úplně mrtví a zničený totálně a jediné, co jsme teď ještě měli sílu udělat, tak bylo jít si pro jídlo, aby jsme mohli něco sníst. A ano, takhle se rozvalit a usnout za 5 vteřin. A dát si sprchu a něco s malinko možná vybalit a jít spát, aby jsme trošku dřív vstávali a měli jsme dlouhý den a zvykli si na trošku jiný čas, protože tady stejně jako v Čechách, to znamená o hodinu víc než v Anglii a stejně jako v Česku, tak. Tak, vítejte u nového vlogu. Neměla jsem vůbec čas nic natáčet až do dneška. Dneska je sobota večer, vlastně včera jsme přiletěli. A dali jsme si dneska takovej, dá se říct, odpočinkový den, i když jsme toho dělali docela dost, ale rozkoukávali jsme se tady a zjišťovali jsme co a jak a byli jsme poprvé v moři. A došlo mi, že jsem vám neřekla, kam jsme přiletěli, i když to vlastně uvidíte v nápisu. A letěli jsme teda na dovolenou do Egypta. Hele, už se mi sem plazí. Vetřelec. Abych byla úplně upřímná, tak Egypt, Tunis a Turecko jsou 3 destinace, které jsme s Martinem nikdy nezvažovali, ani jsme na ně nekoukali a je to takový jako Dubaj a celkově ten východ mě jako úplně nikdy nelákal, ale letos asi, nevím, nastala prostě nějaká výjimka nebo vesmír nás jsem asi chtěl dostat. Takhle jsme každý rok vždycky kupovali dovolenou last minute a vždycky jsme sehnali prostě úplně perfektní hotely, perfektní destinace. Nikdy jsem to prostě nedělala, že bych dovolenou plánovala 5,5 roku dopředu nebo 3/4 roku dopředu, když to lidi vybírají prostě v lednu, v únoru a pak třeba letí v létě nebo na podzim nebo nevím. A hodně to rozostřuje. Vždycky jsme prostě vybrali super dovolený, ze kterých jsme byli nadšený a tak. A letos prostě jsme zase vybírali last minute. No a nemohli jsme prostě najít nic, co by vyhovovalo našim požadavkům. Hledali jsme intenzivně asi 3 nebo 4 týdny. Rozšířili jsme okruh letišť, ze kterých můžeme letět na skoro celou Anglii. Zkoušeli jsme všechny možné cestovky, my teda většinou jezdíme s TUI, což je, myslím, anglická cestovka, se kterou jsme zatím jeli vždycky a vždycky všechno prostě super bylo, takže dokonce jsme zkoušeli i jiné cestovky, prostě co nabízejí, co tam mají. Zkoušeli jsme prostě všechno možné, co šlo, ale prostě nic nevyhovovalo našim požadavkům. A nebo když už jsme něco našli, což jsme našli právě Řecko, který se nám líbilo a bylo přesně tak, jak jsme to chtěli, tak to bohužel bylo v pozdějším termínu v září, kdy my jsme zase nemohli odletět kvůli práci. Takže prostě nemohli jsme nic najít a já už jsem pak i z toho byla tak unavená, protože fakt každý den několik hodin jsme hledali a projížděli jsme to a koukali jsme, jestli se tam neobjevilo něco nového a tak prostě ve zkratce. Pak mi Martin ukázal, že našel nějaký rezort a ukazoval mi ty fotky a mu říkám, jo, to je hezký, přesně takhle, jako jsem si to představovala. Přesně něco takového, no a pak mi právě prozradil, že to je Egypt. No na to konto Martin se začal dívat na ty mě kontroluješ, jestli to říkám správně, víte, si to nepomlouvám. No a na to konto prostě Martin se začal dívat po Egyptě. Překvapilo nás, že jsme našli několik skvělých prostě 5 hvězdičkových hotelů v Egyptě za normální cenu, dá se říct, a v termínu, který jsme potřebovali, se všema parametrama, který jsme si nastavili, a navíc ještě lidi úplně skvěle hodnotili. My jsme teda primárně chtěli Řecko, Kanáry anebo Kapverdy, ale
prostě nemohli jsme najít za boha nic. No a právě to ten Egypt splňoval jako jediný všechny naše podmínky. Takže jsme se, mně se teda vůbec ze začátku nechtělo. Já jsem vždycky chtěla, nebo vždycky jsem si říkala, že kdybych letěla do Egypta, tak to bude jenom kvůli památkám, pyramidám, a protože starověký Egypt mě vždycky fascinoval. Že to by byl jediný důvod prostě vidět tohle. Pak jak jsme nad tím přemýšleli díl a díl, a taky nám docházel čas a nic jiného tam prostě nebylo, tak jsme si řekli, proč ne, prostě, že to zkusíme a na vlastní kůži si vyzkoušíme, jestli je to destinace, která úplně není pro nás, anebo jestli se třeba pleteme a máme nějaký zbytečný předsudky. Martin mě taky utáhl na plavání s delfínama a na památky, takže když se pojedeme někam podívat. No, takže jsme tady. A zatím jsme z toho takový celkem rozporuplný, nebo oba máme... Prostě jsou věci, které jsou dobré, jsou věci, které se nám úplně nelíbí. Asi jako všude. Ale je to první den, takže prostě uvidíme, co přijde. Zatím jsme teda nadšený z moře, který je úplně nádherný, průzračný a čistý. A taky Martin jsem chtěl z jednoho důvodu, protože když si pak četl ty recenze a tak, tak v Egyptě je skvělý potápění nebo šnorchlování a Martin miluje šnorchlování, takže proto Martin hlavně jsem potom chtěl, když to zjistil s tím šnorchlováním, tak už jsem s žádnou jinou destinací neměla šanci. Nechci dělat úplně nějaký předčasný závěry, no ale jinak musím říct, že to začalo úplně hrozně, protože já, abych se přiznala, tak jsem se toho trošku bála, takže jsem se úplně jako netěšila, byla jsem ráda, že prostě jedeme na dovolenou a tak, ale nebylo to úplně jako jiný dovolený, protože jsem se toho prostě obávala, byla jsem jako ve stresu, co bude a jak to tady bude vypadat a tak. No, měli jsme problém s tím, že jsme si zaplatili parkování u letiště u jednoho pána, to stálo asi o třetinu méně, než prostě na letišti v Anglii, to prostě stojí o půlku, tak o půlku. No, takže zásadní problém přišel hned v úvodu a to bylo to, že jsme teda si zaplatili parkování přes tu aplikaci. No a jsme tam přijeli, byl tam i pán, ten nás pozdravil, všechno jako super, dobrý. No a on tam právě tvrdil, že to je 15 minut od letiště a že to je pěšky prostě 15 minut, tak to říkám, pohoda, super. No pak, když jsme přijížděli, tak pršelo, takže jsme si řekli, že si vezmem taxík, že nakonec to vycházelo na díl než 15 minut, když se Martin díval. No jenže samozřejmě tři taxíky, protože pěšky to vycházelo, on tam tvrdil, že to bylo 15 minut, ale když jsme se pak my dívali, tak to vycházelo na asi půl hodiny. A ještě když se pachtíte prostě se čtyřma kuframa a ještě prší a to, tak asi díl. Takže jsme se rozhodli, že si zaplatíme taxíka, nebo prostě hledali jsme Uber a nevím, všechny tady ty aplikace jsme projeli a tři nebo čtyři řidiči nám to prostě odmítli, protože asi ta cesta autem prostě trvá čtyři nebo pět minut, takže oni asi to prostě nechtěli jet, nebo nevím. No a nezbylo nám teda nic jiného než jít pěšky, jenže v polovině té strasti plný hrozný cesty, která vedla přes tu nejhorší děravou silnici a ještě pršelo a foukalo a bylo tam prostě bahno, tak si nás tam všiml pan. Protože jsme parkovali v takový jako zastavěný oblasti, kde byly prostě baráky rodinný. No tam se nás všiml pán z okna a jakože tam asi neprojdeme, jestli jdeme na letiště, že jako tam je bahno a to, tak jsme nevěděli co, protože už nám docházel čas. My se jsme strávili asi 3/4 hodiny prostě hledáním nějakého taxíku nebo někoho, kdo nás odveze. No, nezbylo nám nakonec nic jiného, než že mě prostě Martin odvezl na letiště ty 4 minuty cesty a vysadil mě tam i s kuframa. No a potom chudák se vrátil, to parkoval to auto a pak někde přes pole. To nemůžu ani rozdít. A pak prostě někde chudák přes pole běžel, aby to stihnul, protože samozřejmě jsme prostě ztratili hromadu času. Tak prostě přiběhl za mnou na to letiště úplně uřícený, spocený a prostě bod od bahna. Takže to byl náš začátek dovolený. Naštěstí na letišti proběhlo všechno v pohodě. Letěli jsme teda úplně poprý z Bristolu. Myslím si, že to bylo fajn. A vzhledem k tomu i vlastně, že než jsme odletěli, tak zemřela královna. Takže si myslím, že když jsme přilítali do Londýna, tak je velká šance, že bude prostě špatný trafik a že to tam bude třeba i uzavření, nebo prostě, že s tím budou nějaký problémy, protože určitě hodně lidí tam pojede na její pohřeb a tak. Let byl teda dlouhej, trvalo to z Anglie asi 5,5 hodiny, ještě jsme měli zpoždění. No, takže teď máme asi 10:30 večer. Chcem si ještě pustit Mumii, kterou jsme si stáhli tematicky k tomu, že jsme v Egyptě. Ona se sice nenatáčela v Egyptě, ale ten děj se odhrál v Egyptě a to se taky počítá. Vidíme, co budu a nebudu natáčet. Chtěla bych to nechat takový volnější.
a spíš se s váma pak asi podělit o ty dojmy, zážitky a co třeba stojí za to a co ne, takže tak. Co taková poušť, jako já dělá na té holce? Jo, tak nějak. Beach time, baby. S mým krásným jebákem přímo uprostřed čela. Normálně takový pupínky nemám, ale když je potřebu mít hezkou pleť, tak se mi vždycky nějaký udělá. Pan plavčík divokej. Pondělí. My jsme poslední dva dny strávili spíš jako si hověním na pláži a zkoušením restaurací a jídla a focením. Večer jsme šli fotit dneska právě. Včera jsme byli v mexické restauraci. No a dneska máme v plánu jít do italský, nemohla vzpomenout. Takže tam se chystáme, ale máme rezervaci až na 8:30, takže máme ještě asi hodinku a půl čas. A byli jsme právě fotit, protože tam, kde máme to molo a kam se chodíme koupat, tak tam je strašně krásný západ slunce. Akorát jediný co, tak nechápu, oni to molo asi v 6:30 nějak, nebo jako docela brzo ho zavírají. To molo je hrozně hezký, jsou tam i lavičky, je tam hezký výhled, je tam klid, lidi se tam prostě chtějí projít a oni to zavírají. Ještě jako světlo, je prostě hezký světlo. Nevím jako proč, to prostě nenechají otevřený. Ne, a myslím si, že je to škoda, že my bychom tam jinak zůstali. No a zítra nás čeká docela brutální vstávání, protože budeme vstávat, nevím, asi tak v 3:30 ráno. Ve 4:40 nás vyzvedne tady autobus. A jdeme se podívat na Údolí králů, na Karnak a na celý to okolí všeho, co tam je, prostě ty starý egyptský památky, na což se hrozně těším. A zároveň se toho hrozně obávám, protože se bojím toho strašného vedra. Tady, jak jsme prostě u vody a fouká a můžeme se smočit v té vodě. Tak to ještě jde, ale já úplně nesnáším dobře ty vysoké teploty a bojím se, že v té poušti to bude masakr. No. Toho se bojím, že jako to, ty teploty úplně nebudu dávat, i když ten autobus by měl být klimatizovaný, takže
to máme zítra výlet na celý den, protože se tam jede autobusem asi 5 hodin, je to daleko. My jsme původně chtěli, nebo já jsem původně chtěla do Gízy, ale ta je snad 7,5 hodin, anebo se musí letecky a to zase jakoby jenom jeden den, my jsme tady jenom týden, takže prostě vyšlo nás líp jet se podívat tam. Měli bychom se potom vrátit kolem 10. večer až, takže opravdu celý den budeme na cestách a jsem na to zvědavá, protože jsem slyšela názory, jak dobrý, že to je úplně super, že tam určitě si máme zajet, tak i takový, že to nestojí za to, ale mě ten starý Egypt prostě vždycky fascinoval, takže já se tam těším a jsem zvědavá, co a nás tam čeká, jak to bude, jak to vypadá v reálu, všechny tady ty místa. Takže na to se chcem dneska připravit a chcem jít brzo spát, nevím, jestli se nám to povede, protože včera tady dělali nějaký, nevím co, ale prostě hrála tady hudba snad až do půlnoci, ale fakt strašně nahlas, to úplně dunělo. Takže Martin šel na recepci se zeptat, jestli to můžou vypnout nebo stišit, aby jsme mohli jít spát. Takže jsme chtěli stávat na východ slunce a to tady už bychom museli stávat taky někdy před pátou, protože zase vychází tady sluníčko brzo. Takže jsme se pak rozhodli, že se prospíme a zkusíme to nějaký jiný den, že jsme šli spát pozdě. No a taky ještě, aby toho nebylo málo, tak jsme měli v plánu ještě jeden výlet. Chtěli jsme na delfíny, ale máme tady takhle, máme 3 výlety, které se nám líbí a nemůžeme se rozhodnout, jak to udělat, aby jsme je nějak stihli, že ty další dny, nebo chcem to dneska večer rozseknout. K čemu ty se přikláníš? Co jsem teď našel? Delfíny dům a safari. Takže původně jsme chtěli na delfíny jenom, ale na tom meetingu tady, co jsme měli s tím pánem z té cestovky, tak nám říkal, že mají výlet na nějaký krásný úplně ostrov, kde jsou nádherný písčitý pláže, krásně se tam potápí, útesy tam jsou, cestou vlastně jede se tam lodí, cestou se ještě potápí a tak a je to prostě jako hezký a zůstává se tam na západ slunce a že je možnost vidět delfíny. Je to jakoby zase na celý den a pak tam máme ještě beduíny, výlet za beduínama do pouště. Líbí se nám právě všechno a nemůžeme se rozhodnout, co z toho. Musím říct, že ze všech těch dovolených, na kterých jsme byli, tak i když ten Egypt má nějaký svoje mouchy, tak ty výlety, které tady mají a ta možnost toho něco dělat mimo ten resort, tak je tady to prostě milion. Tady je mraky věcí, co dělat. Navíc za jako celkem normální ceny. Nevím, čemu se přikláníš? Všechno, veď?
už máme středu. A chtěla jsem vám říct něco o tom včerejším výletě, kde jsme byli. Byli jsme vlastně se podívat v Karnaku, v Luxoru a byli jsme v údolí Králové, ne v údolí Klárů nakonec. A byli jsme se podívat na zádušní chrám Hatshepsut. Nechci tady mluvit hodinu, protože bych o tom dokázala asi mluvit hodinu. Ale jenom tak ve zkratce asi ty nejdůležitější informace. Samej výlet vlastně nabízela i naše cestovka Tatuí, se kterou jsme sem přiletěli. A Martin udělal research a našel stránky, nevěděli jsme, jestli nějakých Čechů. Nakonec to asi vypadá, že to jsou nějaký Egypťani, kteří prostě mluví česky, učí se česky a protože sem jezdí hodně Čechů, tak dělají výlety pro Čechy. A měli ten stejný výlet za poloviční cenu. A říkali jsme si, že přece jenom bude lepší, když ten výklad a toho průvodce jako budeme mít v češtině. Takže jsme se s nima domluvili přes WhatsApp. Tak já se omlouvám, já se tady válím takhle na posteli, ale... ale jsem unavená. Tak ten výlet nás stál $75 na osobu, s tím, že tam v té ceně bylo i 5 liber za každýho, za to, že nás vyzvedli na tom našem hotelu. Odkaz na ty jejich stránky, protože tady nabízejí hromadu výletů, vám dám určitě dolů pod video. Stávali jsme hrozně brzo, stávali jsme, já nevím, asi ve 3 hodiny nebo v 4:30 nebo tak nějak, protože v 4:30 nás tady vyzvedávalo. Původně to bylo tak řečený, že nás vyzvedne autobus a pojedeme autobusem, ale přijelo pro nás auto, taková menší dodávka, nebo jak to říct. Pak jsme na cestě vlastně nabrali ještě v nedalekém hotelu další 2 Čechy. No a to bylo všechno, to jsme byli všichni my, takže úplně pohoda, byl komfort. V podstatě to bylo jako privátní tour, protože jsme fakt byli jako ve 4 a měli jsme toho jednoho průvodce a bylo to super. No a pak už jsme vyrazili na cestu do Luxoru a ta trvala asi nějakých 3,5–4 hodinky. Mezitím jsme měli ještě jednu pauzu, aby jsme si snědli snídaní, co jsme dostali na hotelu. Cesta ubíhala docela rychle, vlastně koukali jsme na okolí, hlavně na poušť, co byla okolo, a viděli jsme i východ slunce. No a jelikož byl průvodce místní, byl to Egypťan, tak nás vzal ještě, nebo projížděli jsme městem Kina, nevím, jestli to říkám dobře, který bylo prostě egyptský klasický město, kde nám vyprávěl o životě Egypťanů a říkal nám spoustu zajímavostí jako z Egypta a tak. A vlastně jsme tam mohli vidět ten normální klasický život, jak tady lidi žijou. Myslím si, že to stálo za to, že to bylo fajn, že jsme nejeli jenom do těch jako míst, kam jdou ty turisti, ale že jsme viděli i tohle, bylo to hodně zajímavý. Vyprávěl nám o tom, jak se tady prostě žije, jak se tady řídí, že tady běžně pracují třeba i 6–7 letý děti, protože si rodiče nemůžou dovolit poslat je do školy a že oficiálně je to nelegální, ale samozřejmě v běžném životě naprosto normální, protože škola je drahá a ne každý si to může dovolit a sami jsme byli svědky toho, jak prostě malí kluci tam řídili takový ty tuktuky, nebo jak se tomu říká, což je docela masakr teda podle mě. Porovnávali jsme to třeba i s životem v Čechách nebo tak. No a pak už jsme to měli kousek do toho města Luxor, kde jsme se vlastně podívali do Karnaku. Musím říct, že celkově ty návštěvy byly strašně rychlý. My jsme toho měli celkem hodně na tom programu a za ten jeden den se to podle mě absolutně nedá stihnout, s čímž jsme asi počítali, že to prostě nebude žádná detailní prohlídka. Nicméně musím říct, že teda v tom Karnaku jsme strávili fakt, jestli 30 minut celkově, on nám tam dával nějaký výklad a tak. To byla jediná taková věc, která kromě toho příšerného úmorného vedra, která nám vadila, že všude, kde jsme byli, tak to bylo spíš v podstatě takový hub. Šup, tady si vystoupíme, nafotíme, promluvíme a jdeme rychle pryč, aby jsme to všechno stíhali. Ale zase prostě chápu, že za ten jeden den se toho nedá moc stihnout a když to chcete stihnout co nejvíc, tak není moc jiná možnost. Takže pokud se sem chystáte a chcete sem na památky a zajímá vás to víc než třeba resort a ležení u moře, tak určitě sem jeďte někdy v zimě, prostě protože tady opravdu byly příšerný vedra a to nám ještě pan průvodce říkal, že máme štěstí, protože nevím, asi v 10 nebo v 11 ráno bylo jenom 37 stupňů ve stínu a byl to masakr a postupem dne se to jenom horšilo. Takže my už jsme upřímně i u těch památek jako vlastně byli rádi, že... Nebo nevím, jako člověk je rád, že to prostě vidí, já jsem z toho byla nadšená, bylo to všechno hrozně krásný, ale
To vedro, to fakt strašně komplikuje, to je prostě, je to poušť a je to opravdu, to byl jako masakr, myslím, že v životě jsem nic horšího a asi ani Martin jsme nezažili větší horko. A já horka prostě nesnáším a snáším, už je takhle jakoby těžce, normálně v létě, když je 28 stupňů v Anglii nebo tak, tak už jako se mi dělá zle, takže jedna z věcí, která byla taky super, je, že jsme měli egyptskýho průvodce, že on byl Egypťan. Hodně nám dal takových tipů, co dělat, co nedělat, byl nápomocnej, říkal, ať si dáme pozor i na věci mezi, tam jsou samozřejmě obchodníci, kteří se vám budou snažit prodat úplně všechno prostě za pár šupů. A říkal, že mezi nima můžou být i kapsáři, takže si máte dávat pozor, prostě takovýhle věci, které třeba nevymyslí, klasický průvodce řekne, nebo bylo i lepší ho mít u sebe, protože se domlouval třeba s těma lidma, oni věděli, že patříme k němu. Bylo to takový lepší a on nám to potom potvrdil i na konci té prohlídky, že to je lepší, že je jakoby s náma a že je Egypťan, že je to prostě lepší, kdyby se něco stalo nebo tak. Pak jsme ještě měli takový fail s penězma, protože vlastně jak jsme nastoupili do auta, tak jsme mu platili za tu prohlídku. Platili jsme mu teda v dolarech, protože jsme se na internetu dočetli, že se tady platí buď v eurech, nebo v dolarech, nebo v té jejich egyptské libře. No a že jako anglická libra, ne, že ji nepřijmou, ale nakonec jsme zjistili. A to jsme si fakt jako musím říct dělali, vždycky když někam jedeme, tak si děláme docela jako dlouhý research o všem možným, co bychom měli vědět, na co bychom měli být připravení a tak. Tak my jsme si pak právě směňovali naše libry na dolary a on nám pak řekl vlastně v autobuse, že za prý jsme mohli si klidně nechat libry, že si tady toho váží, že jsou jako rádi, když se tím platí, takže jsme vůbec nemuseli řešit nějakou směnárnu. To za prvý a za druhý teda půlka peněz, co jsme dostali jako normálně oficiálně ve směnárně, tak říkal, že by nám ji tady asi pravděpodobně minimálně v bance a v nějakých dalších institucích nevzali, protože když je ta bankovka, když je prostě jakkoliv poškozená anebo natrhlá nebo prostě nějak divně jako zpřehejbaná, opravdu každá maličkost na té bankovce, která neukazuje, že je v podstatě úplně nová, tak může být průser a nemusí vám ji vzít. A říkal, že se to stává docela často. On si to teda od nás vzal, byl hodnej, ale říkal, že s tím může mít problém, že jeho vedoucí mu to od něj nemusí prostě přijmout. Jak taky je pro ně těžký směnit mince, takže když mu budete dávat třeba bakšiš, prostě díško nebo něco tak, jakoby jednodolarovky třeba, nebo prostě papírový, jako ty peníze. Teď jsem si nemohla vzpomenout, tak si to řekne. Prostě preferují papírový peníze a když tam potom mají třeba v eurech jakoby drobný, tak jim to prostě nikde nevezmou, takže to pro ně nemá žádnou hodnotu. Tak z toho Karnaku jsme se pak přesunuli autem k Nilu, jakoby tam do přístavu. Nasedli jsme na loďku, kterou jsme přepluli vlastně ten Nil na druhou stranu. To samo o sobě bylo hezký, byl to prostě zážitek. Na té loďce jsme byli úplně sami, jenom my, ten průvodce a ty dva Češi, co jeli s náma. Na druhé straně řeky jsme si dali oběd. Ještě jsme tam do nějakého místního takového bufetu, kde jsme si mohli nabrat cokoliv. Měli jsme to vlastně v ceně toho tour. Akorát jsme si platili pití. A myslím si, že tam měli hezký výběr a všechno nám chutnalo. Akorát teda musím říct, že bylo takový vedro, že nikdo z nás jsme moc hlad neměli, jakože jsme to do sebe soukali. Oni nám tam chudáci nabízeli všechno možné i prostě sladkosti se tam měli. Po tom obědě jsme vyrazili do výrobny Alabastru. To bylo hrozně fajn, tam nám ukázali, jak to zpracovávají. Oni tam vlastně seděli na zemi, jak zpracovávají ty kameny, jak je hledají. Ještě předtím, jak jsme projížděli k tomu, kde se to vyrábí a kde se to těží, tak vlastně tam byly takové hory, kamenný písčitý nebo skály s pískem, všechno dohromady a byly tam nějaké hrobky a bylo tam staré město, jakoby vytesané skoro až v těch skalách, to bylo hrozně hezký, kolem toho jsme jeli. Vlastně i ten průvodce nám říkal, že vlastně všude, kam jsme jeli, tak všude byli prostě prodejci, kteří se na vás vrhají ze všech stran a snaží se vám prostě vnutit úplně všechno. A on nám pak ten průvodce vlastně říkal to, co jsem si já i myslela, aniž by to řekl, ale nám to pak říkal, že ty lidi žijou opravdu jako ve velké chudobě a že ví, jak žijou a jak to tam vypadá, jak se mají a že prostě každý ten dolar je pro ně hodně peněz a snaží se prostě jenom vydělat si na živobytí. A je to prostě jiná země, jiný život a dokonce jsme se i shodli právě na tom, i než jsme sem jeli, že zase uvidíme něco jiného a to se stalo, viděli jsme prostě úplně
jiný život, jinou kulturu, jiný úplně všechno. Po tom alabastru jsme se vydali na zádušní chrám Hatshepsut, což byla úplně neskutečná nádhera. To bylo úplně boží, ten chrám vytesaný vlastně u těch skal, ten je neskutečný. Já myslím, že ani fotky, ani videa absolutně nedokážou popsat, jak nádherný a ohromný to bylo. Myslím, že ten průvodce říkal, že se tam natáčelo i spoustu filmů a seriálů. Chtěla jsem se na to podívat, ještě jsem se k tomu nedostala. Tak jsme měli, původně v plánu jsme měli Údolí králů, ale na poslední chvíli nám to změnili na Údolí královen, což je hned kousek vedle, a který jsem stejně taky chtěla vidět, takže mi to nevadilo. A on vlastně říkal, ten průvodce, že v tom Údolí královen je ještě mnohem větší vedro než v tom Údolí králů. No to bylo fakt, jakoby kolem dokola jsou prostě skály, takže to teplo se tam drží a vlastně tam se drží v těch skalách a ještě se tam nehejbe ten vzduch, takže tam to byl masakr, tam jsme všichni byli úplně mrtví, my, i ty druhý Češi, i prostě všichni lidi, co tam byli. Tam to teda bylo spíš jako poloprázdný. Myslím si, že v tom Údolí králů to muselo být asi horší. Tady jsme většinu těch síní měli sami pro sebe, takže jsme se tam prošli nějaký ty hrobky, který teda byly neskutečný, bylo to nádherný. Ty zdi, jak jsou vymalovaný, že ty barvy prostě vydržely ještě do dnešní doby. To bylo něco neskutečného, úplně fakt jako magického. Dokonce tam byla i jedna mumie, jakoby 6měsíčního miminka. Pak jsme se vrátili kousek zpátky, aby jsme se vyfotili kolosy Memnon, který byly teda opravdu veliký. Bylo to fajn, nikdo tam nebyl. A jedna z dalších věcí, které byly úplně hrozný, bylo, a tady právě u těch kolosů to bylo, že tam prostě běhali takový vychrtlí pejsci a jeden z nich byl zraněný a bylo to prostě, já se omlouvám, ale vždycky jak jde o zvířata, tak mě to úplně rozhodí. A tady bylo spousta prostě vychrtlých kočiček a psíků a těch oslíků a tak, a já prostě tak strašně nerada to vidím, mě vždycky z toho fakt jako krvácí srdce, takže radši pojedem dál. Pak jsme dostali ještě nabídku připlatit si 15 euro ještě na osobu a svezli jsme se tam zase tou lodí, kterou jsme přijeli s takovým hrozně malým pánem. Zase jsme tam byli úplně sami a jeli jsme docela velký kousek po Nilu, což bylo hrozně fajn. Přece jenom u té vody to bylo trošku příjemnější, když to foukal. Takže jsme se svezli kousek po Nilu a jeli jsme na banánový ostrov, kde jsme viděli, jak prostě rostou banány tam volně v lese. A viděli jsme tam, měli tam teda krokodýla zavřenýho a zase. A měli tam i opičky a malý krokodýlky a hrdličky a všichni byli prostě zavřený v takových malých prostě kopkách, bych řekla, že to bylo prostě hrozný, že je tam mají. A ten krokodýl se vlastně ani nehnul, což se nedivím, protože měl fakt takový malinkatý úplně výběh, kde prostě já jsem fakt... Ne, já přesně to jsem chtěla říct, to bylo tak malý, že on kdyby si tam chtěl takhle, jakoby ono to bylo do kruhu, že kdyby si tam chtěl prostě takhle jako stoupnout, nebo prostě stoupnout, kdyby tam prostě chtěl být celý, tak se tam nevejde, což bylo prostě podle mě hrozný, no. Pak jsme tam ještě ochutnali drinky z cukrový třtiny, které byly teda mimochodem naprosto výborný. My s Martina jsme úplně okamžitě jsme se stali závislými. No a pak jsme se vrátili zpátky na tu loď, kde nám pán připravil občerstvení a připravil nám tam právě místní ty malý, dobrý, zralý banánky a melouna, což bylo paráda. Myslím si, že jsem se na to vrhla úplně jak prostě hladový zvíře, že to bylo tak dobrý a tak osvěžující v tom vedru. A bylo to hrozně milý, že to jsme si dali i ten pán, co to řídil tu loď, tak byl hrozně milý. Pak jsme se zase projeli zpátky, pak jsme i chvíli zastavili na Nilu a nevím, to bylo hrozně fajn, to se mi strašně líbilo. A vlastně to bylo i smutný, protože jsme slyšeli i příběh toho pána, co nám vlastně řídil tu loď, tak on se znal s tím průvodcem a vlastně nám říkal, že ten pán od 6 let pracuje, protože jeho rodiče si nemohli dovolit prostě poslat ho do školy, takže musel pracovat. No a že od té doby prostě dělá to, co dělá. A ještě, že i ta loďka, kterou nás veze, že ani není jeho, protože prostě všechny tyhle věci jsou tady drahý, takže jezdí pro nějakého jiného majitele. No prostě byl to hodně, hodně, hodně silný zážitek. Byl to masakr v každém ohledu. Ta nádherná architektura versus ta bída, ta chudoba.
No a pak už jsme jenom zase nasedli do auta, vydali jsme se na cestu zpátky. Měli jsme tady být až kolem 10, mysleli jsme si, že ani nestihneme večeři, ale byli jsme tu asi na 8. Byla prostě síla to sluníčko, takže určitě dostatek opalovacího krému na 100 000% klobouk nebo nějaký šátek nebo něco, abyste se prostě ochránili, jak to jenom jde. Když si můžete, tak si se uvemte peníze nějaký extra, abyste těm lidem mohli něco dát. Bylo to fakt skvělý, na 1 000 000% je doporučujeme, odkaz najdete určitě dole a budu ráda, když je podpoříte a místo cestovek, který na tom slíznou nejvíc peněz, podpoříte aspoň někoho místního nebo tak. My jsme jim potom i nechali nějaký peníze samozřejmě, protože fakt to bylo super, fakt jsme si to užili. No jinak musím teda říct, že to bylo přesně takový, jaký jsem očekávala mimo ten resort. Bylo to prostě bordel, špína, chudoba, zvířata v tom vedru, prostě vychrtlý, hladový a tak. Všude byl bordel, všude se vály prostě strašný množství odpadku, což jsem jako vůbec nechápala, proč to tak je, nebo proč by prostě někdo chtěl mít zemi plnou bordel. No a pak právě ten náš průvodce nám říkal, že oni platí jako nehorázně vysoký peníze za odpad, prostě za to, že jim vyváží odpad a že by nikde žádný neměl být, ale z nějakého záhadného důvodu se prostě nic neděje a bordel je všude, takže to platí úplně zbytečně. Celkově si myslím, jako, že lidi tady jsou hrozně milí, vždycky jsou nám nápomocní a i tady v hotelu jsou zatím, ze všech těch resortů, kde jsme byli, tak jsou tady nejvíc milí lidi, jaký jsme zažili. Ta mentalita těch lidí je na tu situaci, v jaký jsou a kde žijou, tak úplně skvělá a i ten pán na té loďce tam, tady v podstatě od 6 let pracuje, tak prostě nás tam vozil a nechal i Martina, aby tu loďku si zkusil řídit a celou dobu se usmíval a šla z něj úplně taková nádherná energie, že člověk si uvědomí, že prostě fakt občas řeší úplně hovna. No a zítra máme v plánu, taky máme stávat trošku dřív, no a máme v plánu vlastně výlet se stejnou agenturou, takže zase by tam měly být asi jenom Češi. Uvidíme, jak to bude probíhat. No a pojedeme na volný moře se podívat na místo, kde by se měly vyskytovat delfíni, na což se hrozně těším a což je jeden z důvodů, proč mě Martin nalákal na to teda jet do Egypta. Takže doufám, strašně moc se modlím, aby jsme tam viděli nějaký delfíny. No a pak tam máme ještě potápění v nějakým národním parku korálových útesů. Takže rezervace, jo. Národní park nebo rezervace? Ne, rezervace národní korálových útesů. Tak to jsem řekla blbě, takže je to národní rezervace korálových útesů. Což si myslím, že by mohlo být hodně zajímavý. No, a budou krásný určitě. No a určitě Martin udělá nějaký super záběry pro nás. Ano. kamerou ve vodě, protože já budu asi šnorchovat jenom na vrchu. Za prvý z toho mám trošičku respekt a strach takhle se potápět a je to pro mě trošičku děsivý. Já jsem vlastně ani tady sebou neměla brýle, koupila jsem si potápěcký brýle až tady vlastně po prvním dni, když se tam Martin potápěl a říkal, co tam všechno vidí. Pak mi to ukazoval na GoPro a mně přišlo, jakoby o něco přicházela, tak jsem si prostě říkala, hele, musím překonat ten strach, jo, protože já jako fakt z toho mám respekt, prostě ty hlubiny a celkově, když nevím, co je pode mnou a nevím, co je na dně a na co stoupám a prostě všechno to je pro mě takový hodně děsivý a nevím, mám z toho strach, možná iracionální. Každopádně jsem teda, nebo Martin mě přesvědčil a natchnul mě, takže jsem si tady koupila brýle dole. Koušela jsem se potápět jenom na hladině a jako nakukovat, co tam je a jako držet se spíš dál od toho útesu a jenom to tak sledovat a bylo to docela fajn, takže i tady si vezmu brýle. Aspoň něco, abych viděla, když už jedem na takový výlet a to, takže i na to se docela těším. A jsem zvědavá, ale víc se těším na ty delfínky, dobře, nebudu lhát. Pak se vrátíme asi kolem 5, mělo by to být na skoro celý den. A pak už teoreticky si dáme jenom sprchu, půjdeme na večeři a začneme balit. Teď jsem úplně kompletně totálně vymluvená, jdu si dát sprchu, jdu si zabalit na zítra a půjdeme spínkat. A tady už někdo spí, takže já se jenom přidám. Nevadí ti, že spíš v mém vlogu? No, to přemýšlím. I'm better on the other side. I'm better on the other side.
Tady to někdo přehnal s opalováním. Já myslím, že jak nejsi posilovno. Bohužel to říct nemohu. My jsme byli teď na naší poslední večeři, nemůžu uvěřit, že to říkám, ale je to tak. Pak jsme se byli ještě projít tady po rezortu a dole byl docela zajímavý program, který nás bavil, tak jsme tam chvilku koukali na mistra Bína, kterýho máme oba s Martinem rádi. A pak tam byla nějaká show a nějaký tance, to nás bavilo a musím říct, že to je další věc, která je ze všech těch hotelů rezortu, kde jsme byli nejlepší. Ten jejich program tady, ten je fakt super. Zatím jsme ještě nezažili takhle zábavný program. Já musím říct, že už tady teď jako melu z posledního, protože jsem strašně unavená. Byl to zase dlouhý den a stávali jsme brzo a jen nevím kolik hodin. Podle mě tak 10-11 určitě. A dneska jsme vlastně vyrazili na ten výlet lodí a za delfínkama. Kupovali jsme to, nebo zařizovali jsme si to přes tu stejnou stránku, jako jsme si zařizovali ten výlet do toho Karnaku. A ten výlet stál 25 euro na osobu i s vyzvednutím na hotelu, což bylo zase 5 liber. No a bylo to úplně super. Myslím si, že jako celá tahle dovolená pro mě byla o překonávání se ve všech možných věcech. Neměla jsem vůbec plánu se potápět, nakonec jsem si koupila brýle, potápila jsem se, zkoušela jsem to. Mám z toho prostě strach a respekt a celkově mě děsí ta hloubka, že prostě nevíte, co tam je. Nevíte prostě, co vás kde sní a kousne a nevím, z toho prostě strach a respekt, i když se mi to líbí jako pozorovat, tak vždycky jenom z dálky. Dneska jsem se teda překonávala hodně, protože vlastně jsme měli dvě zastávky, byl to vlastně výlet na celý den. Měli jsme první zastávku, jsme měli s delfínama, měli jsme pozorování delfínů a měli jsme s nima i plavat ve vodě, ale bohužel nám dneska nepřálo počasí. Byly úplně šílený vlny a pán náš průvodce nám to nedoporučoval. Za prý to nebylo úplně bezpečný, protože tam bylo jakoby víc lodí. A za další by ty delfínci, kteří samozřejmě plavou rychle, tak by odpluli dřív, než bychom do té vody naskákali, takže to nám nepřálo, ale měli jsme štěstí, protože jsme těch delfínků viděli fakt hodně a krásně tam plavali prostě na tom volném moři. Já jsem vždycky chtěla vidět delfíny a oba s Martinem jsme z toho byli úplně hotoví. Jenom to pozorování, jak si plavou v tom volném moři a no, bylo to úplně krásné. Fakt to jsme si oba užili. Pak jsme vlastně vyrazili na potápění u korálu, byl to nějaký korálovej... Korálová rezervace. Ano, korálová rezervace, jsem si nemohla vzpomenout. A bylo to tam úplně super, i ten náš pan průvodce, co tam s náma byl, Koko. Tak uměl i trošku česky. A byl hrozně příjemný, bylo vidět, že prostě to potápění zná, že se nebojí, všechno nám vysvětlil, ukázal, říkal, ať na nic nesaháme, protože to je nebezpečný. Na palubě jsme potkali nějakýho mladýho klučinu, který tam prostě běhal a všechny fotil a natáčel a s náma si tam udělal takový malý fotoshootingy a byla to úplně sranda, protože tam dělal různý blbosti a tak. Ptali jsme se dokonce i úplně napříč té lodi do takového. Tam byl takový kovový prostě jako na té přídi, takový vyvýšený. Tak jsme se dostali tam a jak byly velký vlny, tak to bylo úplně hustý tam stát, protože
To bylo úplně jak na horský dráze, když jedete a potom jakoby z nějakého hopu jedete dolů, tak úplně takový ten moment, jako kdy se vám stáhne žaludek, ale to vlastně úplně sranda, tak to bylo úplně super. Celkově jsme si to moc užili, bylo to fakt super, jakože měli jsme v tom za cenu i pití a oběd a já jsem neměla šnorchl a ploutve, takže to mi půjčili. No a na téhle dovolené jsem se překonala a šla jsem s Martinem se potápět. Ale stejně musím říct, že při tom potápění ta červená pustila všude. Myslím, že jsem možná Martinovi omylem zničila jeho ručník. A když jsem potom vyšla z vody, tak myslím, že takhle vymitou červenou barvu jsem v životě neměla. Ale naštěstí jsem si souzala dobarvovací kondicionér. Takže jsem si to na chvíli namočila a už to zase vypadá hezky. Já prostě nesnáším, když to je vymětý, no. Ale bylo to hustý, byl to celá tahle dovolená, celý tenhle pobyt byl prostě neuvěřitelný a je docela vtipný, že Češi sem jezdí do Egypta, protože je to levný a pro nás si myslím, že to byla nejdražší dovolená, když spočítám všechny peníze jakoby celkově za ten pobyt i za ty výlety a za další výdaje, tak to byla asi nejdražší dovolená, na který jsme byli. Musím říct, že jsem ještě ani nechce domů, ale hrozně se těším na moje morčecí holky samozřejmě. Musíme teď už jít začít pomalu balit, no. Letíme domů teda až v noci, takže až v 6 večer nás tady u hotelu vyzvedne autobus, takže do té doby budeme asi se ještě válet na pláži a užívat si poslední chvíle. Jdem balit. Ano, Martin si trošku připekl záda. A je taky úplně vyčerpaný z toho potápění a všeho. A já tady mám snad pořád ještě obtisklý to. Od těch brýlí, ano. A jeli jsme vlastně ještě v ceně toho výletu, jsme měli i ježdění na takovém tom banánu a v takových těch prostě navkovacích věcech, nevím, jak se to jmenuje. Ne, ale byl to skvělý den a užili jsme si to a jsem jako celkově plná všech těch zážitků a dojmů, co jsme tady všechno zažili. Budu to asi ještě hodně dlouho jako zpracovávat nebo budu z toho žít dlouho, protože mi to dodalo i hodně energie a takže jsem se zase překonala a vyzkoušela jsem něco nového. Kdybych mohla takhle lusknout a přetransformovat se do Anglie, tak bych to udělala, abych mohla... Ano, to jenom ručíš na mě, ale abych si mohla vzít holky sebou na deku do postele a pořádně se s nima pomazlit, protože už mi strašně chybí. Taky by nás zajímalo, zrovna jsme si s Martinem říkali, jestli jsou všichni podovolení taky tak unavený a pomlácený, když by si člověk jel na dovolený odpočinout a nabrat síly a... My jsme prostě vždycky úplně rozbitý. Já nevím, co bych měl dělat, abych jako nebyl zbourený, to prostě mám jenom ležet, nebo to budu unavený, že ležím. Asi jo, asi proto ty lidi leží jenom u bazénu, jako na jednu stranu, to asi chápu, no, ale... Já mu občas hodí rukama v bazénu a co si prostě dají si dvě tempíčka. A to je tak nudá, já jsem chvíli na tom, byla lehátko, už jim to nudí. No, už jsi nevrlej, no. No, takže jestli máte tipy, jak nebyt zbouraný, podovolený. A nějaký jiný, než jenom ležet u bazénu, tak to rádi uvítáme. Hádejte, kde má zpoždění leto 2 hodiny. Oh,